Aktivní hradečtí seniori se zapojili do 4. ročníku sportovních her seniorů. Akce, která má mezi staršími obyvateli Hradce Králové velkou oblibu, přilákala do prostoru mezi Harmonií 1 a Harmonií 2 desítky seniorů. Sportovní odpoledne zahájil patron akce a zároveň nejstarší maratonec všech dob v České republice, pan Jiří Soukup. Tímto prohlašuji 4. sportovní hry seniorů Hradci Králové za zahájené. Vypadá to, že dnešní akce se opravdu vydaří, přestože ještě nejsme v jejím závěru, ale počasí nám přeje a jak je vidět, dostatek účastníků je také na místě. My máme 10 sportovních družstev, to znamená o 3 víc než v loni, kdy byly 3. Letos máme 4. sportovní hry a přibyly nám 3 sportovní družstva, takže máme 40 soutěžících. Hrál se například malý bowling, ruské kuželky, házely se šipky nebo se cvičilo na zabudovaných sportovních prvcích ve fitparku. Senioři si akci užívali a do sportovních klání šli s nebývalou verbou. Je to paráda, dostaneme se mezi lidi, který známe i neznáme, zkamarádíme se a hlavně, že je hezky počasí. Vyzkoušela jsem teď právě kuželky a jsou to ruské kuželky, takže ty moc neumíme hrát, ale já už jsem je kdysi někdy zkoušela hrát. A dneska mi to vůbec nešlo. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se a zasportovat si. A z toho, že některá disciplína šla hůře, si seniori rozhodně těžkou hlavu nedělali. Pro mě je něco úžasného vidět člověka, kterému je 80+, a dokáže tady podat výkon, dokáže tady prostě zabojovat a prostě ukázat, že tady má svoje místo a že je osobnost zrovna tak srovnatelná jako s ostatními, kteří si myslíme, že na to máme hravě. A to si myslím, že je ta ústřední základní filozofická myšlenka. Dostat sem lidi, kteří překročili určitou hranici, kde můžeme předpokládat nějaké pochybnosti o tom, jestli se jim to ještě podaří. A my všem vzkazujeme, určitě se vám to podaří. Pro seniory byl připraven i bohatý kulturní program. Vystoupil folklorní soubor Červánek nebo skautská kapela a seniori si mohli u stánku dát i občerstvení. Smyslem této akce je nejenom to, aby si soutěžící zasoutěžili v takových disciplínách, které určitě zvládnou i lidé v oholích nebo na vozíku, ale abychom společně tady pobyli a jak vidíte, je to takové multigenerační setkání, že jsou tady děti z Červánku a zase na druhou stranu tady hraje zvesela skautská kapela, která je přímo z řad seniorů. Zpestřením akce byla i výstava sportovních trofejí běžce Jiřího Soukupa. Ten je ve svém věku 88 let stále aktivním sportovcem a motivuje svým přístupem k životu řadu starších spoluobčanů. Bez pohybu si nedokáže představit jediný den. Já sice možná už v bříšku maminky jsem trošku cvičil, ale začal jsem až v 5 letech, kdy mě maminka vzala za ručičku a odvedla mě do Sokola. Říkala, aby se naučil trošku kázni, ovládat svý tělo a trošku se posilovat a drží mě to do dneška i přes dobu války. I když jsme sokolovali, ale tak víc jsme se dali na ten skauting, protože příroda byla přístupná, to okupanti nemohli zakázat. A tak jsme víc tak skautovali a já jsem potom ty prvky toho vztahu k přírodě, chování se v přírodě, toho umění tábořit za každého počasí tak, abychom přežili, tak tyhle ty prvky jsem nesl do Sokola a bylo to ještě před tím 11. let, tak nějak 46, 47 už jsem byl členem toho odboru Sokola. Samozřejmě došlo i na slavnostní ocenění těch nejlepších sportovních výkonů. Pomyslným vítězem sportovních her ale byl každý, kdo přišel a alespoň na chvíli si užil příjemnou atmosféru a protáhl si svoje tělo. Oni museli vody jít, ty dva. Děkuji. Můžem to vzít, jo? Ano, můžete. Děkujeme za vaši sportovní výkony. Děkuji za to.
Díky spolupráci magistrátu města Hradec Králové s proseniorskými organizacemi se už několik let daří realizovat projekty podporující aktivní stárnutí obyvatel. I tato akce každoročně dokazuje, že v našem městě žije bezpočet seniorů, kteří nezahálí, ale svým životním optimismem a neutuchající aktivitou mohou být pozitivním příkladem spoluobčanům, a to mnohdy i o dvě generace mladším.